Sešli jsme se, abychom si společně připomněli 80. výročí karpatsko-dukelské operace. Uctíváme hrdiné Čechoslováky a vojáky dalších národností. Vrhli se do boje bez jistého konce, ale s obrovskou vírou, že zlo bude poraženo. A bojovali za osvobození i naší vlasti od nacistů. Odkaz karpatsko-dukelské operace nestratil svoji sílu ani po 80 letech. Vystoupení československých vojáků na Dukle je hrdou součástí naší vojenské historie a naší vojenské tradice. My navazujeme na ty, kteří obstáli tváří v tvář těm nejtěžším zkouškám. Jsou našimi vzory, jsou naší inspirací.